Mnohdy náročný boj s materiálem a ladná souhra lidských dovedností. Stavařina je řemeslo, které vyžaduje mnoho jednotlivých činností k dosažení jedinečného výsledku. V roce 1992 jsme založili stavební firmu se sídlem v Opočně. Za dobu našeho působení jsme realizovali mnoho úspěšných zakázek. Od demolic, přes zemní práce, stavby rodinných domů, až po velké zakázky pro firmy a pro obce. Stavíme, rekonstruujeme, modernizujeme s důrazem na kvalitu, funkčnost a preciznost. Jsme stavební a obchodní firma Štěpánek.